Ačkoliv avšak nýbrž jenže sic vás tady vítáme u dalšího dílu IC2 Polopatě. Ať se mnou tu píči a portl se na nás lok. Čau Píča, loku. Píče, pučí klíče. Hej, ale píči, už natáčíme. Jo. To si taky můžu říct. Nevadí. Tak píči, představ nám tedy to místo, tento plac, kde se nacházíme. Takže my se nacházíme na budoucím spavnu Smurf City. Smurf City? Budeme dodržovat staroanglickou výslovnost a budeme tomu říkat City, jo? Tak jo. Smurf City. A my vám asi ten spavn trošku představíme. Spavn jsem chtěl říct. Spavn. Haha. Oh, v tom se dává slunce seno. Jdu za tebou. Paráda. Jsem dole. Dobře. Jo, takhle, neskočil jsem ti na hlavu. Jo, já to zkusím tak, jako aby to viděli i diváci, něco kromě tebe a tvého varzáckého skinu. Ale loku, natáčíme. Nechtěl bych. Chtěl určitě nutit dělat protek, že? Home game, no. Teda, ne game, já jsem chtěl město. No, tak dobře, tak teda udělám protek. To je prostě strašné. No, a kde má druhý sloup, nebo jo, tady má. Hele, vidíš to, a zase. Před natočením, 3/4 hodiny, 3 hodiny, nikdo bez protektu. Začnem točit, všichni ti protek. Jak se ten borec jmenoval teďka? Vůbec nevím. Ježíš. Teď se mi tady objeví, region define, teďka vůbec nevím to jméno. Já, to fail. Nějaký Filos. Takhle. Filos. Dobrý, ne. Filos, to je nějaký Filův příbuzný. Ty jsi se v tom určitě zase zamotal. Jo, no, já jsem se v tom zamotal, a nezamotal jsem se. To je hrozný. Dobrý, už to má borec. Teďka mu to ani neskontroluju, neboť nemám pírko. A jdu tapam rapa. Tak jsem u něj. Ale jo. Řekni, kde se nacházíme? Teďka se nacházíme nad naším spavnem. Jestli jste to poznali, zatím asi ne, protože se mi to loaduje všechno. Je to loď Enterprise z nejmenovaného filmu. Samozřejmě se jedná o bitvy o Guadalcanal a takové ty záležitosti druhé světové války. A nebo ne. No. Hej, já jsem jako nevěděl, že ve vesmíru sněží. Jo, no, to jako vypadá to epicky. A epicky. Co bychom k tomu dodali? Bude to fakt ibr. Že píči. Ano, samozřejmě. Samozřejmě. Mimochodem, tuto stavbu postavil hráč nový Taron. Boulder jménem Taron. Takže všetci spám na něj. Jo, takže vám vůbec se forever. Postaví. To ani nenapíšu. Když tak, no, když Taron vás odkáže na Budera. Kačí, hačo boďo, kačo boďo. Kačíva. Já, kačíva. Ostrý to. Dobrý, japonsky neumíš. Ups, a teďka jsme pod spavnem. To byla korejština. Aha. Jeho korejština, typuji. Dle mého... Ne. Ne, tak to byla severovýchodní korejština. Dle mého... Tam jsi zmizel. Sakra, jsem se ne... teďka jsem se chtěl vláčknout, jo. To pám rád. Dle mého to sakra, já už to chci konečně říct. Dle mé znalosti mandarinštiny soudím, že tohle je jasně jihokorejština. Jo, to už jsme dodělali nějaký chodníky a po těch chodnících podle barev to ještě nějak uděláme nějaký rozcestí, se dostanete do určitých částí města. Určitě postavíme taky i metro. Jo, tady bude nejspíš shop, jako bude fakt iber mega over brutálně, kruto přísný, rychle nějaký přídavný jméno píči, velký a velký. O. No. A pak jsme si to postavili další. Nesmíš tak... na mě takhle hr, já takhle v životě rychle se nemyslím. No ale prosím tě, i ty kecko. Tady jsme si postavili malou, řekněme, bezvýznamnou elektrárnu, samozřejmě. Vy, co to vidíte poprvé, tak nevíte, o co se jedná. Vy, co to vidíte, nebo už víte, že tohle je mofozučko, tak asi chápete, že to až tak zadarmo nebylo. Mě připomíná, že bych tam mohl ty dva zbývající doplnit. Jo, no tak to teďka, to potom uděláme. Potom, ne, já si to tam dám teď. Ach jo. Nechně bejt. No. My vám poskytneme elektřinu a další výhody a protekty budou zadarmo. Ale budeme mít určitá
tvrdá, krutá, brutální a jiná tak, jdu to tam omezující já. Opatření. Přísná pravidla. Jo, teď se to povedlo. No, tak. My vám je, příští díle asi se, vás s nimi seznámíme. Kompléte. No a teďka už se jdeme vrhnout na náš domeček. Takže home game. Jsme tam dlouho nebyli, asi no, tak 3-4 dny. Ale jo, tak jako offscreen jsme dělali nějaký ty soláry. Jsem to teďka počítal, máme jich 4x10. A kdo to teďka chtěl spočítat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, počkej, ještě diváky zaangažuju. 10, 40, což ne? Ne. Ej. Nikdo nezdravte, nikdo nezdravte. Ano. Čau. Jsme zase slavní. Jediný film byl slavný. My jsme sice nechtěli tak brzo, ale vy jste nás k tomu donutili, takže si dneska ukážeme, jak zapojit větrnou elektrárnu. Píči, běž udělat nějaký bedboxy. To jsem já. Jo. Ty. Já jsem pak zapomněl, jak se to kraftí. Ale prosím tě. Víš, jak no. Je to malý zdroj. Ale on je to fakt tak dementní prostě chyt po nás asi v kolikátým pátým díle větrnou elektrárnu. Já vůbec netuším, kudy to navedem, ale asi tady. Jo, počkej, já nemám ani krumpáč v ruce, já jsem nicht vorbereiten. Já nemám ani dřevo. Jo, to je náš epický štít, který se nám nepodařilo zatím vyřešit. Kdybyste měli nějaký nápady, řekněte. What the fuck? Já mám bad box, mám jeden bad box. Aby naši stavitelé se flákali. Já jdu někde najít něco podobného krumpu. Počkej, ty jsi říkal, že chceš bad box? Jo, no. Takže jako z MFAček a MFZUček to zatím dělat. Tak to se úplně stavit kraftí. Máš nějaký baterky? Ale já nemám vůbec. Tak. Ale jebát. To děláme z diakabelů, dáme jenom dva bedboxy. A jo, tak kabely uděláme jenom, že... No, nějaký budou potřeba, asi vím, že to chceme napojit až do sklepa. Jako fakt děkujeme našim fanouškům za tyto skvělé nápady a vaše dotazy. Příště se ptejte na nějaké lepší věci. Kudy to napojím? Ale? Já, buď to dáme, buď to dáme tady tak střechou, což asi bude nejlepší. Povede to přímo takhle přes všechny patra. A nebo taky ne. Jak si mi dovolíš říct, že nemáme silver, kurva? Já kurva. Prostě se nemluví. Silver máme všude. Jo, ale tady. Píči, zatím to uděláme provizorně nebo provizorně. Ono to vypadá pěkně, když vám barákem vedou kabely. No. Takhle zhruba bude vypadat větrná. Já jdu natěšit písek. No jasně no. Já jdu dělat glásky. Po krátkém stříhu jsme zpátky, neboť spadl server. Máme tu hráče mikinu. A píči vám chtěl ještě něco říct ohledně nabíjení, že píči? Jo, samozřejmě. Takže já nevím, jestli jste si všimli, ale myslím, že už je to tak asi měsíc, možná díl, co se nabíjení na spawnu zrušilo z důvodu, že hráči si kradli často věci. Takže tímhle tím vám chci oznámit, že nabíjení je znovu v provozu díky Skerimu, Lokovi, Cialtimu, mě, Robulovi a pár dalších lidí. Funguje to asi takhle, že vy tam přijdete u MFS Uček jsou pressure platey, na nich budete stát, jak si budete nabíjet, ale ještě než si budete nabíjet věci, tak si zkontrolujete, zda se za vámi piftony zavřely a u vás není žádný jiný hráč. Když tam žádný hráč nebude, tak si můžete nabít věci a pokud si to neohlídáte, tak je to vaše pitomost a řešit se krádež prostě nebude. Je tam, že ten, kdo tam má home, tak si ho oddělá, jinak mu hrozí ban. Prostě homey se tam už ukládat nedají ani portovat se. To je asi všechno, co jsem tady tak nějak tomu říct, můžeš se mluvit. No, Píčeho monolog právě skončil, já jsem teda od něj dostal pokyn, ani mu do toho nemluvím, že to bude opravdu delší. A to nebyl monolog, to byl sloh do školy. No tak to jo, no. A my vlastně jsme teďka ukázali, že z cobblestoneu se dá vyrobit písek tím, že ho dáme do macerátoru, takže rozhodně máme využití cobblestoneu, takže už se to nemusí dávat jenom do recyklátorů. Je oblečení. Tady je oblečení. Jo, to je mikina, jo, no. Ten nás teďka zdravil. Jo,
Jo, a já jdu asi napojit ty kabely, že? Ty jsi mi zase ukradl ty silvery, já si jdu dupnout. Jak Normálně. silvery? Já jsem si No tam ty, ty který silvery jsem měl dal v na peci. kabely. Sakra. Jsem Jo, silver... No, že mám máš jediný 4. štěstí, už bys byl mrtvý. Oj, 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 oj. A jak to, že těch kabelů mám tady méně, než tady měl být? Jakých kabelů? No já jsem si jich sem dával 18, tady 12. Já nevím, ty jo. Já jsem prostě ze všeho, co bylo, udělal nějaký kabely. Oblečení, to oblečení. Oblečení. Taky se vám někdy stává, že prostě z ničeho Chceš být něco... slavný oblečení? Ničeho nic vám hrábne a začnete někomu říkat, že oblečení. Nebo hůř, hrábne vám natolik, že se pojmenujete po druhu oblečení. Nebojte, my vám neporadíme. Teďka ty větrny. Já jsem názorem toho, že dát je vhodné a výhodné až od výšky cca 150-160 až do výšky 210. A teďka jaké faktory to ovlivňují? První faktor je rozestup mezi elektrárnama. Čím větší rozestupy jsou, tím víc elektrárny produkují. A nese to svá rizika, když elektrárna vyprodukuje víc než 4 EU za tík, což se stává třeba při bouřce, tak vám rupne, jo. A proto čím výš jsou, tím větší produkce a abychom eliminovali přetížení, tak je musíme dát níž. A já dávám rozestupy teda 3, no. Je to asi tak nejlepší, plus nemusíte, jak dementi, dávat 30 kabelů a stejně se vám tam leze pár, slovy pár větrných, jo. Ukáž, kolik jsme ve výšce? No, to je paráda teda. Jsme ve 110, 120. Kráme ještě 30 kabelů, uděláme a někam to tam hodíme. Co jo, je další, tak já další jdu vše problém? udělat, jo? No, další problém, že blízko těch, opravdu blízko těch větrných musíte mít nějaký sklad energie, bedbox, MF nebo MFZ, aby vám to produkovalo energii. Když já nemám. Jasně no. A teďka co nám chybí, píči? Typu, Kabel. že... Ty nesu, ale. Jo. Teďka co tu máme? Každá se z něčeho udělat ještě kabel. Já mám diamantové. Máš diamantový, jo. Já jdu sehnat nějaký písek, teď vám ukážu, kde se dá sehnat písek. Taky Ibr Mega Cheat. Tak. To už jsem ukazoval, jo. Nemám pocit. Ne, písek. Já tak to nevím, ale myslím, že ne. A každopádně jsem tam netěžil. A teď jak to bude vypadat vlastně. Já už Skoro jsem, 9 co hodin. napojíme na konec. Digitální satelit od UPC. UPC. A Oh. počkej, ale to je reklama. Asi Ne, bych ti to to měl. snad ne. Asi bych ti to měl vyškrtnout. Fiber TV. Vypípnout. A log, ten log je dneska otravný prostě, neustále vedle nás lítá. Normálně mě donutil udělat protect, když jsem natáčel. Taky Což dobrý. Se většinou nestává. No, to se většinou nestává, že dělám protekty, když natáčím. Ach jo. Vůbec ne. Ale tak zase to nebudu řešit jako zbytek protektorů, že se odpojím. I když je to taky možnost. Ale Buba nebudeme by nebyl jmenovat, šťastný. No, no, ale Buba by nebudeme nebyl jmenovat. šťastný. Jo, a teda... Jaké jsme vůbec, víš to? Bych se tam podívat. Myslím, že já jsem odcházel, byli Na jsme... kolik, že to mám dát? 150, 150 to dáme. Akorát to bude vypadat jak taky... Tak já dám 149 a dáš tam bedbox, jo? To... A bude to 150. To paráda, log... Ten log je fakt otravný, prostě. Teď z ničeho nic doplní písek. Ach jo. Chudák. Ne, to prostě on mě dělá na schvály, on určitě chce, aby se mi to tady nepovedlo, to video, abych se celý den trápil, že ho mám špatně a... Ale počkej, dostanu vůbec baterky z těch Já měl kytů, to výčitky už není, svědomí. ne? Cože? Že Kyt baterky z baterie, kyt, jo, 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 jo. jsou, ty jo. To pomrpa. Počkej, Hezky, sakra, to ani mám jednu nenapíšu. baterku. Tu tři. Aj, mikina. On chce být fakt dneska nějaký slavný a být ve videu. Teď mi nějakou baterku. A teď si vem, jaká by to Hej. byla hnusárna, kdybychom ho tak začernili. A každý slovo Miky nás změnili na něco jiného. Jo, tady já si jdu spomenu kitnout, Nikolajkem. jo. Kit baterie. A dej mi do kravťáku, já si ještě já pro mám dřevo. Nabitou, já mám nabitou dokonce. Já taky, to je jedno, a dej mi Musím do si vybít. kravťáku. A i vybí, doufám, že teda máme nějaký... Jo, máme tu prostoru, super. Tady ty... Máme kam to vybít. No, máme to kam vybít. Čů. Tak. Tak.
piči, házím ti baterii. Dva, dva. A raz, mám druhou baterku. Já, pak měli já. A počkej, teďka kde jsou ty kabely? Já ji potřebuji taky vidět. Kde máš kabely? Jo, tady něco, nějaké zbytky. Ne, jo, já tam dělám bedbox teďko, napak začnu jo. Z kabela. Udělej si ten kabel. Jo, už máme ty diamantový natáhlý do 40. Jo, ty už jsou až nahoře, udělej si normálně ty nový. Tak jo, a teďka jdeme udělat takový ty megální ty nový kabely. Mám dokonce ten dust. Cokolik mě spamuje. Ty má bedbox. Doteďka, věřte mi, nic nedělal, nic nestavěl. A jenom se díval a najednou jak zapne natáčení, už tam chce být a chce být slavný. Jo, mimochodem, jména těch dvou hráčů, pokud jste četli komentáře, kdo nám to staví, už asi víte. Ale tak jako pro zopakování, je to hráč Sokolík a pak ještě Story 9. Teďka co jsem chtěl, jo, ten cable udělat. Mám někde tin hotový? Já mám jeden u sebe. No tak jeden. No, nemáme nic asi. Jsme chudí. Jsou chudobný. Ještě odemkni. Aha. Hej. Prej, budu spamovat, dokud neodemčeš. Budu do toho. Ty už máš nějaký solární? No, teda věty. Načupe tak na sebe. Ach jo, ale on kouká na mě, ne já na něj. Jsem teďka byl nucený psát. Už máš nějaký větrné? Jo, máme lak asi. Jo, máme. Už máš nějaký větrné? Jo, dobrý. Větrný, nemám. Chceš vyrobit, než tak vyráběj. Počkej ty. Vyráběj ty větrný. Ne, já už jsem se pustil do kabelu, kámo. Jo, už máš ty, tak já jo, tě hodím. Jo, už mám. Píči, chytej kabely, já jdu udělat generátory. Na to budu potřebovat zase baterku, že? Ano. Machine blok. A to je úplně strašný teďka při těch lagách. Že jsme zvýšili sloty serveru, tak nám máme to teďka víc laguje. Server. No. Neboť máme nějaký lagery, který si neumí zařídit barák. Mimochodem máme nahoře v česce 16 cable. To je fakt nehratelný. Anebo si někdo hraje s editem? No. Ale tak tohle mě teďka naštvalo. Já otevírám čestku půl minuty. No. Mezi tím zapomenu, co jsem to chtěl teďka vzít. Na ty baterky. Zase budeme potřebovat cín, tak mě tam nějaký nech mě tam nějaký cín. Refined iron si udělám. Budu potřebovat gumu. Jo, takže na to si dám kit u mater. Ale jo, gumy už mám několik. La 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 la
Ach jo. Ale kašlu na něj. Já mu ty česky rozbiju. Nebo... Po kolika budeme dávat? Cože? Jedetrné? Po třech vlocích? Po třech vlocích budeme dávat? No. Klasicky jsem říkal po třech, jak tři. To mám. Rubber. Jo, tady ten kopr. Budu mít vrchní část baterie. Redstone máme, myslím, dost. A tady tesinátor. Tesinátor je zde. Tak. Nebudu to teď odemykat cokoliv. Přesně tak. Ne, prostě on, jak je to možné, že všichni hráči si vyberou dobu na otravování, když natáčíme? To není ani zaregistrované, je to v Protectu. A teď je fakt přidávat nebudu. Raz, dva, tři. Tak, cínu je dost. Čtyři. Dobrý. Chci udělat pár baterek. Raz, dva, dobrý, tři, čtyři. Jo, ale akorát jich asi nebudeme mít tolik, že? To budeme potom dělat v offscreenu. De facto to už je jenom pásová výroba. Na tom nic není.
Já už so, kolik ty tady naděláš kvůli jedný pile, ty vole. Tady ti vyhodím plnou diamantovou a This. Jo, no, já jdu napsat Tesovi. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva. Náš kvičer. Jak permice, jak permice? Krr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 r
Jo, já potřebuji ten cobble, je to možný, že nemám cobblestone? jo, je. Jaj. To si děláte srandu. Jo, ne. No, počkej, my tady nikde nemáme česku s koblem, snad jo. Myslím, že před barákem venku. Jo, no tady jeden cobblestone. Jo, konečně, dobrý, už jsem se lekl. A co chce ten soklík furt do demikát? Nic, chtěl jenom diamantovou pelku, ty vole. Jaj. To by bylo nejlepší před ním prostě hodit do recyklátoru. Potřebujeme scrap sokolíků, sorry. Potřebujeme scrap, sorry. Však řekne, sorry. Sorry, kámo. A teďka. Já mě úplně hej, ale to je teďka ale celkem blbý, no, to naše vypalování. Tady děláme pořád. Jo, takže ty vypaluješ nelegálně, DVDčka, no. Až takhle, jo, už volám, 911. Palím tady borovičku. A je mi úplně jedno, odkud předově si z Anglie, z Ameriky nebo z USA. Jo, no. Prostě 991. Jsi se lekl, že jsi zase mikina. Já ho prostě vidím všude. Já mám mikinu teď na sobě. Já taky. Vidím to na sobě, vidím to vedle sebe, vidím to v Minecraftu. Jo. Mikina je slavná. Přesně tak, toho se nezbavíte. Tento buržoázní přežitek doby vás bude pronásledovat až do smrti. Dokonce Robloho bídného života. Ano. No tak počkej, bacha na mě, už mám jeden generátor, jo? Bacha na mě, bacha na mě. Víš o tom, že machine bloky jsou v posledním kraftáku tady 7? To mi říkáš teď. Já jdu dělat větrnou. Zase teď to prolízá mikina všechno, to je paráda. Jo, para. Jo, super, super, super. Udělám další. Tak. Enderpearly asi nevletí nikdo, protože jich je fakt hodně. Jo, ještě potřebuji nějaký železo. Jo, takže ještě jsem si něco vzpomněl. Jo. Kdo by chtěl, tak vlastníme endertrapku. Něco úplně podobného, jako mají na minuji. Akorát. Reklama. A. Super, super, no. Jak nám to stopli, my se za chvíli znovu ozveme. A jsme opět tady, byl krátký restart, takže jsme video museli střihnout. Děkujeme. Jo, no děkujeme, že se na nás díváte, dáváte lajky a hejtujete nepřátelé. Hejt na mikinu. Jo, teď jsme... No. Ne, sousedce. Soused, cože? Soused, už máš nějaký větr, ne? Pojď se jo, počkej, jo. A mi tam dál kobyl. Takhle by to mělo vypadat, prostě taková stanice, kdyby tady měli přistávat mimozemšťané, jo? Prostě nějaká vysílačka. A tom chytám BBC, ne? Já říkám, to je BBC, no. Digitální anténa. Ujujujujuj. A teďka, napočítáme, raz, dva, tři, čtyři, moment, já. Nemotej se mě tu. Ne, od toho kabelu, jedna, já vím, dva, tři, čtyři. Čtyři, ano. Tak. Dobře, já. Raz, o, dva, tři, nula, čtyři. Nula. Ještě to nic nedělá, ještě to nic nedělá. O, už to hučí. Raz, dva, čtyři. O, už to jede. Čtyři. A raz, dva, tři, čtyři, tak dobré. Koukej. Jo, už to jde. A to jde, to jsou fakt energie. Parádní, ale proč nedoporučuju ten začátek, je asi tady tohle. Tolik kabelů, jo? No. A proto nejlepší je udělat si solární do té doby, než vám pojedou stroje, jakože my už máme solární. Tak potom začněte dělat větrný, to je taková nádstavba. To potom bude pro mas fabrikátor a tak dále. Plný přínos. Píči, co si ukážeme dál? Asi nejčastější chyby, ne? Bych mohl zmínit. Já bych řekl, že dneska si ukážeme, jak píči si lokne konečně. Mfečko? Recyklátor. Jo, recyklátor. Hlavně dej modify na mě. Je vám důkázat nejčastější chyby, co jde asi udělat.
První chyba. Nedáte si sem bedbox, dáte si ho třeba až sem. A tady vám to, buď to máte z diakabelu, a to nevím, kolik to ztratí, anebo to máte takhle nakombinovaný a rozhodně vám to ztratí, řekl bych až dokonce až 90% a vůbec vám to nepojede. Takže vždycky na každém patře je nejlepší nějaký bedbox. Potom další chyba jsou tady ty rozestupy. Někteří hráči si myslí, že to funguje jak soláry, prostě čím víc vedle sebe, tím líp. Takhle to nefunguje. Vlastně ta solár, ta větrná má rozsah 5x5x5x5x5, no to je jedno. Prostě 5 na výšku a 5 kolem sebe. A my kvůli tomu, kvůli té výšce, kam to dáme, máme jenom 3. To další chyba, jakmile na tom uděláte jedno patro, tak třeba máte tady větrnou, tady máte hned kabel a další větrnou. To je špatně, protože ta větrna nad ní bere tady této. Mikra už nám chválí elektrárnu, jak podlízá, ne? A to jsou asi tak nejčastější chyby. Potom další info k větrným. Kde je postavit? My jsme ve forestu, což znamená, já si myslím, jako, že les je celkem dobrý, protože tam hodně fouká. Třeba kdybych to nedoporučoval, z mé zkušenosti je to oceán, nevím proč, tam se to asi nějak buguje. Potom dobrý jsou ještě pláně a ještě řekl bych i zimní biom. To jsou tak tři místa, kde bych to doporučoval postavit. Co dodat, píči? Že nám sem přišel Lordo zase podívat, jak se nám daří. Já nevím, dodat asi to, že tady nebudu hrát si tak často, protože hraju i taky něco jiného. A samozřejmě si se k vám aspoň čas na ty 2-3 hodinky najdu, takže víte v klidu, že mě tady, určitě mě tady zastihnete odpoledne někdy. Jo, píči, co hraješ, udělej reklamu. Nebudu nic říkat. Tak ne. Nebudu nic říkat. Tak nic neříkej. Neboj se, není to žádná onlineovka, je to takový single login, je to tak si to zahraju vždycky občas. Jasně, my ty singly známe, píči. Jo. Hele, já nevím, kdyby to mi dala klíč, jo? Cože? Se ti teďka nefrštétoval? Nechoď se mnou. Tak jo. Tak a jo, už zase chčí, je. Zahrajeme si takovou tu malou hru, píči, utíkej. Jo, naopak. Ne, naopak. No, řekl bych to takhle. Když čije, tak vám soláry neprodukují, má to určité logické odůvodnění, které my neznáme. Poslouchám. No, nic. Já to taky nevím, takže já poslouchám. No, tak já taky ne. Tak nám napište, proč neprodukují soláry, když prší. A naopak větrný produkují, což je nám taky z neznámého důvodu. Asi, že víc fouká, když prší, ale to fakt netuším proč. Tak ne, prostě produkují ještě víc, no. Já ti to řeknu proč, no, protože no. Těma turbínama se prohánějí ty kapky a střílí no, aha, další jo, turbíny a pak teda rychleji. Tak to mi nenapadlo. Já to když je to tak blbě otočený. No. Ne, tamhle to je blbě otočené, ale tady to je správně. Jo, no, tady to musí valit, jo. To pojede tak 80 euček za tík, jenom jedna elektrárna. Přesně tak, no. Ne, kdo jste ne. Nás nepochopil, mysleli jsme to trošku žertu, jo? Ne, že si tady budete myslet, jak tam prohání kapky z jedné do druhé. Ale a tak i to se může stát, jo? Jo, a už jsem se potkal i s některýma hráčema, který takhle, jak si postavili, jak je větrná, tak na ten způsob si postavili i vodní a mysleli si, že když bude pršet, tak jim to bude produkovat energii, jo? Takže docela jako psycho. Jo, tak to jo. Teďka... Co si ukážeme, píči? Já? No. Pojď se koukat sem, já ti něco ukážu. Tak jo. Tady, do té česky. No. Ukáž se, takže to nepotřebuji. No dobrý, tak to jsme neviděli. To jsme neviděli, který píči čistí inventář. No, asi si připravíme místo, teda jakože sklep zase nemáme postavený, protože jsou to flákači a líní lidé. Ale tady si postavíme třídičku, že? To bych dal asi do příštího dílu. Tak my si zatím připravíme základy pro třídičku. Jo. Jo. Takže já jdu dělat nějaký pistolonky. Na jakém principu to funguje?
My teda máme dva principy, no, dva způsoby, jak udělat třídičku. První je Jo. pomocí filtru a ten si ukážeme. Další bude pomocí sorting machine, ale já mám radši filtry, protože je to přehlednější, jednodušší a tak dále. Uvidíte sami, můžete se rozhodnout pro co chcete. Mám tady vlastně jediný, co neznáte, je tady ten red doped wire. To se dělá tím, že spečete silikon s redstonem. A silikon se dělá tady z té silikonové boil, a kterou rozřežete diamantovou pilkou a máte 16 silikonů. Jak se dělá boule, tak tu dáte do alloy furnace, dáte 8 koulů, 8 písku a máte boil. Je to je, vlastně je to jednoduché a budete to mít fakt hodně potom. A ještě si to musí rozříznout pak diamantovou pilkou. No, to jsem říkal teďka. Jo? Jenom vem si, Asi jsem neposlouchal. No, sežen uhlí a písek. Já jdu udělat... Počkej chvilku, já si jenom to na sluchátku dám trochu víc. No dobrý. Na sluchátko? No. Tak pozbem. Uchu. Tak zvyšuje ti to sluch, jestli nevíš. Aha. Oho. Slyšíš? Teď co jsem to chtěl. Slyšíš? Ne. Ne. Možná trošku, nevím. Cože jsi to říkal? Cože jsi to říkal? Nerozumím. Kam si dal všechny ty matry? Já si potřebuji udělat trošku dřeva. Jaký všechny matry? Na co dřevo? No, na pistony. Aha, tak pistony může, to si může vycraftit každý sám. To udělám snad dokonce i offscreen, dovolím si říct. Ne. Ale ano. Ale ne. Ale ano. Já poslal mikinu na kobl, snad mi něco přinese. Jo, teďka ta diamantová pilka. Já nevím, jestli jsme uměli, ale. Myslím, že ne. Jo, měli. Měli, ale neukazovali jsme jich. No, jasně, my jsme jim měli, ale neukazovali. Tak dobrý. Budete potřebovat dvě železa, dva diamanty, tři tyčky. A já přines mám. Dva diamanty. No, já diamanty mám, já mám všechno u sebe. Jenom tak ne to taky železo. Dám. Ty mi železo. Železo a tyčky. A tyčky mám taky. To mě nezajímá. Mě taky ne. Zaznám to někdo bugnul, píči. Já to jsem doteď já. Miky nohazej. O, ty vole. Se krát, bych tam dal ale to, jsi vzal z toho, ne? Z kolesou generátoru. No. Dobrý, takhle máme pilku. Stoup... Hej, on si zase určitě vzal celý plný inventář, to je idiot. Ale, nejsem tak objevnej. Nejsem tak objevnej. Ty vole, zlomí se mi páteř. Počkej. Já to mám dokonce rozkrojený blok, fakt nevím, jo už vím kam, kde jsem ho vzal. Tady odtud ze střechy. S pilkou se dá dělat spousta věcí, že píči. Budeme třeba uříznout ti prsty? No, třeba. A, no, anebo taky nařezat bloky, jenom tak mimochodem. Já teda zkusím něco rozřezat. Zkusíme hlínu, ne? Já vám ukážu několik způsobů, co se s tím dá udělat. Potřebuji dřevo, taky potřebuji dřevo. Jo, máš už to uhlí? Hej, tahni mi z kravťáku. Počkej, já tady ukážu, co se dělá s pilkou. Tak, takhle se řeže na půl. Jo, takže až takhle. Takže tento blok je půl... Se kraje. Jeho polovinu tenčí než normální, když se to přidá, tak je to jak normální blok. Mikino, neber to. No. Tak, potom se dá rozříznout takhle. To udělá takový krásný sloup. Ale ten se používá když, třeba na stěnu, tak takhle se přidělá. A když ho chceme přichytnout tady do toho prostředního, tak musíme dát tak. Udělá se nám taky eber sloup a můžeme to dát i do stěny, jo. To je jednoduchý, prostě to chodíte jenom do kraftáku a předěláte si to, na co to potřebujete. Pak se dá vyhrát s tou tloučkou. Doslova, že to třeba, já nevím, rozříznete ještě jednou, potom to rozříznete ještě jednou, takhle. Máte to tenčí, že? A, no, a pak to rozříznou ještě jednou. A řežete, až zjistíte, že jste si ufikli prsty. Potom další důvtipná otázka, ze kterou mě tady spamuje hodně lidí, jak se dělá takový ten, tady ten blok s dírou uprostřed, to vám ukážu teďka. Myslím, to taky nevím. Jo, počkej, teďka jak by se to mělo dělat, ne, takhle se to nedělá. A ty to taky nevíš. Jo, já to vím, to se musí rozřezat tak. Na tady ty plátky a udělám, obalí se to myslím dokola. A nebo ne. A teďka, jak se to do prčí dělá? To se dělá normálně na zemi, ne? Ne. Na 100%, tak možná jsem to vzal moc tlustý, tady to, no, tenký spíš. Uč mi pár těch. Moment, já se to teďka úplně zapomněl, jak se to asi dělá.
To není možný. Taký fail prostě. Hele, moment. Mám nápad. Teďka se s nima rozloučíme a ukážeš to v dalším díle, ano? Asi jo, no. Tak já to teda do příštího dílu zjistím, ale fakt netuším, čím by to mohlo být. Možná se to dělá ještě tady z těchto teček. Ne teček. Z těch rohů. Ne, no, uvidíme. Já se podívám prostě někde na netu, nebo si vzpomenu. Což nevím, jestli je zrovna pravděpodobné. A ospalý píči a vitální Robůl se s vámi loučí. Ahoj. Ahoj.